Moje rozhodnutí účastnit se téhle výstavy bylo založeno na jednom citátu, který mi kurátor David Korecký poslal od vědce Guse Spetha, který vlastně dlouholetou vědeckou prací nakonec došel k závěru, že transformace lidstva se musí odehrát uvnitř nás. Že to není jakoby pouhé jakoby klimatické změny a reakce na nich, ale že vlastně hlavním problémem lidstva je naše chamtivost a hněv, dejme tomu. A že tam je potřeba transformaci, hlavně. Která samozřejmě, když to je transformace zevnitř, ovlivňuje všechno venku, protože člověk, který jakoby je klidný a je v míru, tak samozřejmě si i přeje, aby jeho okolí takhle vypadalo a samozřejmě dělá všechno k tomu, aby ten mír manifestoval i venku a ten klid. A plus samozřejmě přišla s tím i určitá Davidova výpověď o tom, jak výstavu chce dělat. A mně se to velmi líbilo, protože mě to téma vždycky zajímalo. Já sama se samozřejmě přizpůsobuju svým životním podmínkám, ale většinou dalo by se říct, že žiju takovým trošku alternativnějším způsobem života, než je jakoby klasická každodenní práce, dům, auto a tak dále. A vyzkoumat tyhle věci, protože umění je velmi dobrým jevištěm pro zkoumání různých fenoménů a instituce jako Rudolfinum je velmi známá instituce a proto je dobré, že se vlastně na tomhle poli tohle téma probírá a ukazuje.